Zahrajeme si hru, která se jmenuje Charaktery v obálce. Čo? Nic. Čo, máš podozrení? Nemám žádný podezření, jenom že je to hádací hra. Zkus povedat, kterou obálku by si chcel. Farebné. Modrou. Je to fakt tak, jak si chcel. Páči se? Páči se? Páči se? Můžu to odevřít? Páči se? Takto, aby to bylo férové, jeden z vás bude mať úlohu v té obálce napsané, že nějaký moderátor, jeden z vás, já fakt nevím, který to je. Ten, kto bude moderátor, ten zároveň bude aj hádať. Hej? Je to jasný. Čiže pozrite si to tak, aby ste navzájem si nevideli, prosím vás, tie zadania. To není možný, vole! Když bych si vzal zelenou! No tak by si tak byste šel hádat. Bravo! Tak prosím tě. Tak spomínaný osud tě evidentně nešetří. Je mi to velmi ruto, musíš jít dozadu. Čiže zkusme teda po jednom prečítať, možno začneme od Igiho a pojďme k až Tomášovi, že čo máte vlastně za charaktery v obálce. Pornohvězda z matematicko-fyzikální fakulty, asi. To je jedno, jestli to má ukázek. Letecký dispečer narkoman. Hele, já tady mám něco, co prostě nejde. Co to je? Gigolovský kropič záhrad. Gigolovský kropič. Jako asi nadržený zahradník, ne? No tak dajme nadržený zahradník, dobré. Takže máme nadrženého zahradníka, hej? Nechajme to v tejto logike. Máme, to znamená, pornoherca, ktorý sa venuje aj matfizu, hej? Alebo vyštudovaný matfizák. A to poslední je letecký dispečer narkoman, hej? Hej, ja s tým nemám problém. S tím dispečerem je to trošku takové. Já to mám taky s tou zahradou. Dobré. OK, můžeme zavolat Richarda tým pádom. Pozor, my se na malou chvilku vyskytneme jakoby v televizní studiu a on bude moderátor v televizní diskusii, kde bude mít troch hostí a vlastně on vám vždy dá nějakou otázku, vy na to odpověte v tom danom svém charaktere a v tom zadaní. A on by mal teda prísť na to, kto sta. Prepač, ty musíš, Richarde, ty musíš prezradiť, že kto vlastně si. Ty si moderátor, teda to vieme, ale aký si moderátor? Jo, takhle. Extrémně milý moderátor. Dohodli jsme se na tom, že keď se len okolo toho obtřeš nějakým způsobem, tak to uznáme, hej? To bude stejně dlouho, jak bych to měl uhádnout. Začínáme teď. Dobrý večer vám všem, vítám vás. Dobrý večer. Všechny milé hosty, vítám tady i naše hosty, kterých ještě toho mohlo nevíme, ale, dobrý den, ale brzy se dovíme. Je tady pořad Pomož, pomůžeme, pomožte. Dnešní téma je vyberme našim dětem střední nebo vysokou školu. Stejnou, jako mají naši hosté, aby jsme při tom výběru byli jaksi úderní a měli to všechno, jak se říká, pod kontrolou. Já tady vítám jeho prvního hosta, dobrý den. Dobrý den. Jste dost milý člověk. Zase jenom zeptám, vaše profese se slučuje s vaším, ne, jak se říká, životním stylem? Já jako jsem radši samozřejmě, když je to kratší. Tak je to lepší, když to je kratší. Já vám děkuji, představím dalšího. Když je to zarovnaný. Zarovnaný. Všecko musí být zarovnané jako záhonek ke dubem. A hlavně, přesně, a hlavně vlhký. Vlhký to musí být. Samozřejmě děkuji vám moc, jste milý člověk. Pusa na klobouk. Já vás poprosím, prosím vás vy, proč by si, dejme tomu, moje dcera, můj syn nebo kohokoliv, měl vybrat zrovna vaše povolání? Ano, vaše povolání. Je to super. Tak je to super a je to super a to jsem rád, že je to super. To jsem nečekal. Zeptám se vás, vám vaše povolání třeba při
Dokázal jste vy představit, že budete dělat něco jiného ve svém životě? Nějakou jinou profesi? Dejme tomu profesi policisty. Nebo truhláze. No, popravdě řečeno, jsem spíš čekal, že budu dělat toho policistu než, nebo truhláře, než to, co skutečně dělám. Nicméně jsem rád, že dělám to, co dělám. Ta práce je daná, je prostě, řekněme, je to prostě vypočítáno na nějaký zhruba 25 minut, kde si prostě udělám svoje. Co kdybych vohnul tu tuji? Ale ta tuje si to nezaslouží, abyste jí vohejbal, zvláště. Kolik vám je let? 28. 28. Tak to je milé. Vy jste se rozhodl teda v kolika letech, že budete dělat tu svoji profesi a jaký budete dělat? To mě dali naši na tuhle tu profesi. Vaši. Máte oba rodiče? Mám oba. Oba rodiče. Máma, táta. To je asi jasný, když oba rodiče, že máma, táta. Máma, táta. Ano. Pojďme si neskákat do řeči, jsme přece jenom diskuzní pořad a bylo by hezké, kdyby každý měl svůj prostor, k tomu se nějak vyjádřit. To bych chtěl. Vy byste chtěl svůj prostor nebo se vyjádřit? Spíš vyjádřit. Vyjádřit. Teď máte prostor na to, abyste se vyjádřil. Já bych vohnul tu tuji. Takže to je super. Vy pomáháte lidem ohejbat tuje a když ta... Ne, to je jenom takový únikový jako to. Tak to já už nemůžu dál prostě. Už nemůžete dál. Ne. Vy jste se dostali nějakou hranici svého života. Ne, na hranici, jo, ale ne svého života. Už prostě nemůžu, já už bych tu tuji vohnul, ty vole. Aha. Co mám taky dělat jinýho, když ta paní není doma? Ale paní není doma, jistě bude někde... Já bych vohnul tu paní. Jo, takhle. Vy byste vohejbal paní než tuji. To je hezké. Já se jenom zeptám... Vy jste takový... Ahoj. Jste takový nervózní člověk. Nejste nervózní, mně jste jenom přišel takový... Nebo proč? Nemáte proč být nervózní. Vaše povolání vás naplňuje. Vaše povolání vám přináší radosti. Vaše... Co? Děláte s dětmi? S tečkama dělám. S tečkama to vím, ale jestli děláte s dětmi, furt nevím, vole. Já bych neměl. Vy byste neměl dělat s tečkama. A tamhle kolega. Kolega dělá s dětmi. Ne, já to nechci. Ne, to opravdu ne, to bych chtěl vyloučit. V podstatě, já bych třeba s kolegyní v práci, jako bych si rád pohovořil třeba o, já nevím, kvantovém prostoru, ale když má plná ústa, tak se mnou nemůže hovořit, že ano? Takže vyjdete asi jako někam do cukrárny, na vaše kolegyně si dá indiánka, byli jsme, byli jsme jednou v cukrárně a pak jsme jednou byli na... Pak jsme jednou, to se mi líbilo, že jsme to dělali, vykonávali práci na Palackého univerzitě v jedné katedře. Vy raději práci vevnitř nebo venku? Asi vevnitř, venku. Já se ptám jeho, vole. Tak odhaduju. Já jsem vevnitř nahoře. Vevnitř nahoře. Tečky. Richard, čo si myslíš, že oni sú? Zahradník. No, ješ. Hadí muž. Dobré. Kněz. Dobré, pojďme ďalej. Takže vy jste zahradní? Ano. A já třeba po práci. Ano. Někam jdu. Páč, mám strašnou potřebu už. Aha, někoho vohnout. Přesně tak. Rozumím. A pak vás to přejde? Někdy jo. Potom vohnutí nebo když jdete do hospody? Asi když jdu. Asi potom vohnutí nějak, no. Takže vy vohejbáte lidské charaktery. Hlavně vdovičkám. A pak, jak se říká, jdete si od takhle do... Já vím. Já to zkusím teda zase jako po našem, jo. Mně to je jako úplně jedno, jestli to jsou vdovy. Já jsem prostě jako nadržený na ty ženský. Zahradník prcíř.
takovýmhle výrazem. Samozřejmě, mohu to říct smile. Zahradošuk. Dobře, anglicky. Jebogarden. Nebo moravský parkohoň. Prosím. Nebo moravský parkohoň. Vy se ukrajíte sám. Tak si jako někdy přiznávám, že ano, ale... A co? Vy jste zahradník, který mu odjela žena na dovolenou. Jsem prostě zahradník nějaký. Mám pořád... Gratuluju vám, jste zahradník. A jste zahradník? To je jinak. On nás chce zničit, vole. To už není, že my dostaneme Geniu do ouskej, vole. Já už taky nemůžu, vole. On dostává do ouskej nás. Ty jsi policista. Ne, ne, uhádni mě, uhádni mě. Uhádnu to hned, hned, co uhádnu jeho. Já jsem dobrý. Ty jsi lesník. Hajnej. Jestli jsi porybnej a máš... Sedím nahoře. Sedíš nahoře. Za sklem. Ha, ha, ha. Ha, ha, ha. Za sklem, tečky. Za sklem, tečky. Všude tečky. Hejbou se. Hejbou se. Tak takže si uvádíš, občas trošku ulevím. Takže uvádíš nějakou televizní soutěž. Jak snad tečko to... kvíz. A přihlásil se ti zahradník a pán s knihou. Podle mě jsme Michale neměl říkat, že tě to kouše, ty vole. Kousající zahradník. Ne, něco... Štěkající zahradník. Zahradník hlídač. Dobr zahradník. Dobře. Já se zabiju. Smrtící zahradník. Promiň, tě zabiješ. Zahradodej. Já opravdu nechci, ty mě zabiješ. Já jsem furt milej moderátor, a už mě kurva sereš, vole. Ale on ti před chvilkou řekl, co je, Richarde. Jsem něco jako nádražní zahradník. Nádražní zahradník. To znamená vlakový... Ne, ne, ne. Jak... Suk. To je německy... Co? Na, jako nádrž. Nádrž. Zahradník plný vody. Vodohospodář. Takhle, teď pomůžu, ale to už musím. Hlavní? Prosím, teď už to uhaneš. Na? Nechci. Doktor ženy. Na? Děláš s plodovou vodou. Na? Doktor ženy. Na? Doktor nádraží. Ženy. Na? Doktor ženy. No, a zkrať to jenom toho doktora. Do doktora? No. Nadrže... Nadržený zahradník! Vy nejste lesník, nejste ani... Tykej mi, vole. Ahoj to, já ti vám budu tykat. Vole, a vy děláte ve dvou? Já sám víc, ale já sám víc. Cože? Já sám víc. Je nás tam víc. Vy máte kolektiv lidí... Nahoře, za sklem. Nahoře pod sklem, vole? Za sklem. Za sklem. Vy vidíte taky něco, když se díváte z okna své kanceláře? Já nemám kancelář, takže... A většinou, kdy pracuji tam, kde ani moc okna nejsou, pokud nejsme někde v exteriéru takzvaně. A takhle většinou, jako já třeba, když pracuji s kolegyní, tak se jí zeptám, jako jestli už je viděla na vlastní oči urychlovač částic. Ha, ha, ha. A to byla přesně její reakce, tohleto. Amatérský pornoherec. No. Ha. Není amatérský, a to druhé ti uznáváme. Než ustal. Čože? Co povedal? Karel křesním. Karel než ustal. Ale jsi strašně blízko, druhé... Karel Nepich. Tak to druhé je správně. Odkud se tohle bere? Defitovaný. No, ano. Ty seš teda pornoherec. Ano. Který tyhle jen tak se jako užívá, tyhle, když má čas. Já se tím živím. Jo. No, ale nevystudoval jsem to. Jo, jo. Hmm. Když před tebe dám třeba, dejme tomu,
Géčko. V Orvaně. No. Uděláte parádu, vole, pro nás, vole, fandy, vole, CDček. Promiňte, já jsem neporozuměl otázce vůbec. Jestli píš***aš v Orvaně, vole. Jestli děláš i se zvířetama. Ne. Jenom to, s lidma. Ne, pokud bych, ne, o to, pokud bych si mohl vybrat, s kým souložit, tak by to z mýho pohledu bylo opravdu asi třeba logaritmické pravítko třeba. Ale to nikoho zajímat nebude, to už je taková uchylárna. Ty uchylárná. Jsi, vole, píšající geometr, ty vole, nebo co? Ne, samozřejmě, to jsem taky jako studoval, že ano, je to tak. Logaritmický... Pravítko se nedá souložit jako s logaritmickým pravítkem. No. Já jsem čerstvě vylez ze školy, takže to je jako v pohodě, jo, ještě. Ze školy? No. Zahradník už šel. Zahradník už šel? Už šel. Já si tak... Zahradník už šel! Nafetovaný, vole, ten spisovatel detektivek. Za sklem, v šestým patře všude rovina. V šestým patře všude... Učím! Učíš v šestým patře, ty vole. No. Ty jsi, vole, nafetovaný správce tančícího domu, ty vole. No, mi třeba jednou mi jako pan učitel říkal, že mě vyrazí ze zkoušky, ten řekl, že poletím. Jo. Jestli nenechám jako toho zaměstnání. Lítající pornorec! Ne, to byl tak obrazně. Tečky, ty vole, tečky, ty vole. Tečky, vole, ty jsi nafetovaná morzovka, vole. Tečky lítaj. Tečky lítaj. Věž, šestý patro, všude rovina, tečky lítaj. Tečky lítaj, vole, slyšel to taky? Ano. Tečky, co jsou tečky? Tečky jsou body. A body, co je body? Body je spodní prádlo. Co je spodní prádlo? To mě bá. Máš tečky. Vdíváš se na tečky v šestým patře přes sklo. A ty tečky něco znamenají. Ve skutečnosti to je něco jiného. Jasně. Třeba 11. září všechny tečky zmizely v jednu chvíli. Prázdno, vole, prázdno! Tečky. Šestý patro, věž, všude sklo, všude rovina. Pojď do prde, co seš nafetovaný, o ty vole. A ani jeden pták. Ani jeden, ne. Nesměj. Což vás asi zále, ne, z pornofilmu, ty vole. Jsme tam jednou chtěli natáčet, ale nepustili nás. Ne. Ty vole, tam byl. Já se ne, u tebe, vole, u něj. Tam se nesmí. Já bych byla tam mohl, vole. Tam se nesmí. Bejt za gorky. Nafetovaný bejt za gorky. Hurá! Jo, tak. Prosím tě, Michal. Tečka! Nebude vám tečka to... na televizi! Moment, hádám. Tečka na televizi! Nafetovaný řídící provozu... A ty jsi teda pornoherec, který už nehraje. Hraju. Hraješ ještě? No. Furt, forma. No, odskočím si vždycky, jako no. Odskočili jsi? Ze školy. Takže ty píš za prachy. Ano, a je to vlastně taková brigáda, abych prostě mohl vystudovat tu školu, kterou studuji. To říkají všichni. Zítra mám zkoušky z matematiky a pozítří z fyziky. Já už vím! Víš co, jak se ti uleví, když to víš? No tak pověz. Máš ruce na portu, Richard. Nechte mě, já si to užívám. Matematicko-fyzikální porno! Ocen! Sledujte vaše oblíbené pořady stále zdarma na Prima+. Nejlepší zábava v celé galaxii.